Čau, tady Denny a vítám tě u dalšího vlogu. Po delší době a tentokrát s trochu jiným nádechem. Ten vlog totiž nebude cestovní. Budeme se pohybovat jenom tady v okolí Chomutova, ale o to bude zajímavější. Google právě dneska totiž pořádá svoji vývojářskou konferenci Google I.O. 2019. A já společně se svojí chomutovskou bandou pořádáme takzvanou takovou pakou prodlouženou ruku téhle akce nazvanou Google I.O. Extended 2019 Chomutov. Je to akce pro veřejnost, je to přímý přenos té konference, obohacený o trošku něco navíc, nějaká gamifikace, trošku nějaký zábavy a trochu grilování. No a co teď? Já teď, protože je ráno, fakt docela brzo, něco okolo 8 hodiny, tak já teď sednu do auta a jedu pro prvního mýho pomocníka, pro malýho Víťu z Plzně. Pojedu ho vyzvednout na nádraží a pak pojedeme řešit ještě nějaký nákupy, nějaký drobnosti a tak dál. No a co vlastně na co čekat, co tady budu zdržovat nějakýma kecama? Pojďte si to se mnou užít, ne? Takže Vítě je tady a teďkon další cesta vede kam? Na nákup. Tak jdeme. Tak jo, takže jak poznáváte asi, jsme právě teď u nás. Čeká nás takový ještě trošku balení, dobalování věcí. A jsme po nákupu, máme nakoupené, co jsme potřebovali. Teďkon vezmeme posledních pár věcí, co tady máme, co potřebuji zabalit do auta, co ještě v autě nejsou. Ze sklepa vezmeme nějaké věci, které máme připravené pro naše účastníky. A maličku asi za chvilku vyrazíme do místa. My budeme proti globálnímu oteplování. Máme 7 stupňů, že jo? Bojujeme proti globálnímu oteplování. Stavím stanu! Ano, dámy a pánové! Ne, tady to, jak vidíte, teď jste viděli takový timelapse, ve kterém jsme se snažili postavit tady tu blbost. Je to stan, pod kterým budeme mít projektor, pod kterým bude plátno. A vlastně tady na tom plácku téhle zahrady, to bude celý probíhat, celá ta naše jazdička. Já myslím, že máme ale před sebou ještě dost práce, takže proč to okecávat, jdeme na to vlítnout. Teďkon mi možná vidíte jako zelenýho brčálníka, ale věřte tomu, že vodníkem jsem se vážně nestal. Jenom vám chci ukázat, máme tady postavený ten stan teda takhle v téhle podobě. Tady u té stěny by mělo být, pokud nám to Karel nebo někdo z dalších, kdo přijde, nějak nevytmaví nebo nevysvětlí, tak tady u té stěny bude plátno, na který se bude promítat. Tady pak pomalu chystáme nějaký sezení, tam už jsou tady krabice s nějakýma těma věcma pro účastníky, ale to vám zatím ukazovat nebudu, protože nechci spoilerovat. Tak, a my v tuhle chvíli teď tady máme tady to připravený. Tady už, když vám to takhle ukážu, tak tamhle už čeká grill. Ten se bude muset ještě vyčistit. Je, já už zase nejsem tak zelený, to je hezký. Ale dobře, tak zase hezky zezelenáme. Takže tam je připravený grill, ten se musí vyčistit. A tady, tam jsem to dal, jo, tady už mám připravený rollup, ten začnu stavět, ten potom přijde
tamhle před cestu, aby bylo vidět, kdeže se ta akce koná. No a teďko je nejvyšší čas, protože už tady, jak dlouho? Hej, hodinky, ukažte mi čas. Mně se lagly hodinky, jako obvykle, prosím tě, víš, kolik je hodin? 12.02 je pravý poledne a to je čas dát si pauzu a jít na oběd. Tak jo, tak s tím obědem jsme si ho maličko pozdrželi, ona už bude jedna hodina. Ozval se nám totiž Jirka Mrázek, který je součástí té naší organizační bandy, a že by rád na oběd s náma, jenže musí dojet ze Žatce. Jenže to chvilku trvá. Takže teď už je tady a my teď konečně jedeme na ten oběd. Tak jo, přátelé, my jsme po obědě, tady se trošku krčím, protože já sedím na zadním sedadle velmi prostorného vozu. A jsme po obědě, dali jsme si indickou chomutovskou, která tu není dlouho otevřená, ale je docela dobrá. Vynikající. Skočili jsme si ještě pro nějaký pití, takovýhle dobrý, akorát nebudu ukazovat značku, protože za to nejsem placený, že jo? No a jelikož máme všechno nakoupený, jsme najedený a všechno prostě, co jsme kdy mohli chtít, tak jako prostě je hotovo. Tak jedeme zpátky a jdeme dopřipravit celou akci. Začíná se nám to tady scházet pomaličku, ale zatím stále organizační tým, i když, ne tak úplně. Dámy a pánové, tady máme odpočet, já teď nevím kam ukazuju, ale tam. Za pár minut začíná přímý přenos ze San Francisca a já vám představuju představenco dnešní akce.